Tak, ahoj kamarádi. Jsme v Maďarsku, opět podzim, 27. září 2018. Přijíždíme na náš plat na jezeře v Maďarsku. Jsme tady do neděle, je čtvrtek. Tak se na to už těšíme a snad se nám něco povede. Tak zatím pit. Vypadá to na rybu výpravy zatím. Nespět jsem pár. Víme, jestli to je vůbec kapr, viď? Sumec by ti do toho mlátil. Tak za chvilku kájeme. To na pěknou rybu. Prut vohnutej. Jonáši, jak to vypadá? No. A je tam? Pěkný lišec. Tak ho dáme do podložky a... Pěkný pupík. Krásný kapr. Harava. Tak, ahoj, vlastním pozdra z Maďarska. Je sobota, odpoledne. My teda končíme. Se mi povedl krásný kapr. Jsem pěkný kapr, určitě. Co mu říkat? Říkám tu obří hlavu. Mám las, mamut. Velkou radost,